právo jako téma se prostě za poslední léta stalo tématem kritizovaným, negativním, velmi často vnímaným jako průser. Když řeknu slovo průser, tak to vypadá, že jsem vulgární a že se snažím tady nějak být zajímavý, ale to jsou bohužel slova, která používají často ministři, používají náměstkové ministrů. V Praze, než bude pražský okruh, tak. Než bude Blanka 2, tak. Než se vypořádáme s Vantarskou podkát, tak. A vždycky to vypadá, že obyvatelstvo prostě je představeno nějakému mnoholetému, někdy 20letému období zkoušky. V tuhle chvíli projíždí, když to vemu po Barankovském mostě, Strahovským tunelem a tak dále, kolem 60-80 tisíc vozidel. V momentu, kdy se zapojí Blanka, dá se očekávat v Holešovičkách nárůst 60 tisíc na 90 tisíc vozidel. Blanka 2 to je 80 miliard korun, ale hlavně Blanka 2 má podmínky, které jsou prostě nesplnitelné v tuto chvíli. Uvědomte si, že každý skutrač, každý motorkář v tomhle městě šetří jedno parkovací místo na vozidle. My bychom ty lidi měli jakýmkoliv způsobem podporovat. Nemyslel jsem tuto lanovku, tak se na to nestydím a řeknu to. Je to lanovka přes Mokovské údolí, která spojuje dvě velká města. Barandov, kde žije 23 tisíc obyvatel, Borus asi třeba 30 tisíc obyvatel. Já si prostě myslím, že když se politici dohodnou, a ta dohoda tady je možná, tak prostě Praha finance na financování jak velkého okruhu, tak další staveb prostě ze státního rozpočtu čerpat může.